Nazdár, tak vás pěkně zdravíme z druhého srazu Retro Nation v arcade hry v Červeném újezdě. Je tady Honza Olejní. Je tady Pavel Dobrovský. A je tady asi 70 plus lidí z Retro Nation komunity. Což je naprosto fantastický, protože jo. Je to asi o třetinu víc, než bylo loni. Jsme hrozně rádi, myslím, že si to všichni hodně užíváme. A zároveň je to i taková narozeninová party, no. Protože náš projekt funguje rok. A k tomu patří co? K tomu patří oslava. To znamená, že my už jsme se tady sešli podruhé, ale poprvé, co tady slavíme narozeniny, takže jsme měli dort, měli jsme šampus. A Pavel tady naznačuje, že jsme i něco hráli. Já by jsem nemohl ten alkohol vynechat i ten dort, hlavně jsem si vykloubil skoro zápěstí u gauntletu. Takže na další rok jsem naprosto saturován. Na čem ses zničil ty, nebo čím ses saturoval? Na nějakých motorkách a taky zápěstí, člověče. To bylo takový jako asi fyzicky náročnější to hraní. Je to tak. A nejenom, že jsme se bavili o starých časech, ale bavili jsme se i o těch nových. A my bychom tady teď mohli shrnovat tu akci, jak Honza rád naznačuje, vždycky, že shrnujeme. Ještě pěkně dlouho, ale shrnujeme jiné věci každý pátek ve videích a teď se zeptáme vás, jak vám se tady líbilo. Tak jdeme na to. Je to úplně parádní, fenomenální. Jo, nesmírně se mi tady líbí a je to takový návrat do dětství, kdy jsme vždycky hráli také nebo jiný hry na automatech v zahraničí, takže jsem se tady teďka jako to užil. Naprostá paráda, perfektní komunita, perfektní místo. Více takových srazů. Líbí se mi tady moc, protože jsou tady hry. Retro Nation je nejlepší podcast na světě, youtuberský pořad, nevím, dál. Jsem rád, že jsem tady. Osobně tady samozřejmě tuhle hernu znám, xkrát jsem tady už byl. A takhle je taková ideální kombinace prostě z Retro Nation, si myslím. Je to super sraz, starý pardál. Co mají rádi starý hry? No, líbí se mi to, je to v krásném prostředí. Jsou tady podobně praštěný lidi, jako jsem já, takže já jsem tady moc spokojený. Hlavně jsou tady starý hry, že jo? Hlavně má spíš jako vy, jako komunita, takže spíš tady kvůli tomu, kvůli té atmosféře, kvůli těm lidem a kvůli tomu, co budujete, nebo co se vybudovalo dohromady. No. Dobře se mi tady líbí. Je to úplně něco jiného, než když jsem běžně jde. Protože najednou ty lidi mají potřebu si povídat, mají potřebu si pomáhat, ukázat si, co je tam třeba za fígle v té hrách. To je prostě super. Většina lidí teda je mnohem starší než já, ale pro mě to bylo překvapivě není žádná překážka, protože se s ním můžu bavit o svých oblíbených věcech. A oni to se mnou sdílejí, takže to je super. Tak já si myslím, že to Retro Nation je rok od roku lepší. I když jako samozřejmě loni to bylo super, ale loni to bylo trošku, bych řekl, ještě takový neorganizovaný, jo, trošku tak lehce chaotický, tak je to, bych řekl, lepší. Jo. Líbí se mi tady velice, protože je tady spousta zajímavých věcí na hraní, spousta starých věcí, hlavně takový ty záležitosti, které jinde neuvidíš. Taky čučíš do těch periskopů, střílíš s těma pistolama, volantama tady motáš. Na motorkách se natáčíš a je tady banda dobrých lidí, co bych si mohl přát. Já se jezdím každý rok, ale jelikož jste tady teďka vy, tak je to tady mnohem lepší. Pořádná komunita tady. Ale je to tady skvělý. Já jsem tady poprvé a moc si to užívám. No, po roce jsme se sešli na skvělém místě, vidím tady partu výborných lidí jako každý rok a já si myslím, že je to velice vydařený. Tenhle sraz je ještě lepší jak posledně. No, vnímám ho velice pozitivně, je to opravdu krásná komunita, kterou denně sleduju na Facebooku a nevynechal jsem ještě ani jeden díl Retro Nation. No je to paráda. Je tady spousta dobrých lidí, pokecal jsem se spoustou lidma, zahrál jsem spousty her, na který s láskou vzpomínám. Zdí arkádovky, fakt paráda. Nemůžu si stěžovat. Já jsem moc rád, že tady kvůli akci tady vlastně se uspořádali a že jsme se takhle mohli všichni nějaké potkat, takže za vás chlapi super. A práce. Tak, líbí se nám to moc. To jsme se měli kvůli tomu, aby jsme viděli tu komunitu, hlavně vás dva chlapy a
To je vlastně to je ten dnešní cíl, no. To tady super. Jsem poprvé v nějaký takovýhle herně, takže to vidím úplně poprvé a je to fakt super. Pavel. Retronation. Retronation. Retronation navždycky. Ta-ta-da-ta-da. Ta, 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 ta.